Dobrý den, vítám vás u druhého letního sestřihu na Pajedelské kabelové televize s datem 29. července. Dnes jsme si pro vás připravili ohlédnutí za některými událostmi z přelomu zimy a jara letošního roku. Novinkou v nabídce zimního vyžití bylo na přelomu minulého a letošního roku venkovní kluziště. Vzhledem k proměnlivému a nestálému zimnímu počasí byl sezónní provoz ukončen 28. února. V loňském roce nabídlo město na Pajedla novinku na zimní sporty, a to venkovní ledovou plochu. Kluziště nebylo kryté, a tak náklady na údržbu a hlavně na čas a ochotu lidí, kteří se o kvalitní led starali, byl velký. Měsíc únor se svými netradičně vysokými teplotami pak rozhodl, že letošní sezóna k poslednímu datu bude oficiálně ukončena. Co se týče toho zabezpečení a těch věcí, samozřejmě jsme byli naprostí laici a vlastně to začalo tím, že jsme se dozvěděli, že budeme provozovat ledovou plochu. Začalo s ní samozřejmě spoustu vyřizování od dodavatelů, těch, kteří to vlastně všechno dodávali, ale tak od té přípravy, to znamená od spodku, od založení, po vyměření až po dovezení veškerých věcí. Ten provoz se nakonec nějakým způsobem během měsíce a půl podařil zprovoznit, to znamená podařilo se to postavit, podařilo se udělat led, podařilo se udělat zázemí, elektrika, všechny ty věci, které skutečně nebýt těch našich dobrých dodavatelů, těch dobrých známých a těch skutečně vynikajících lidí, kteří nám vyšli okamžitě vstříc, tak by to samozřejmě v té době vůbec nebylo. Začalo se de facto 17. listopadu, s tím, že jsme 28. října to začali tady pokládat, 17. listopadu už to vlastně jelo a oficiální provoz byl asi 25. listopadu. Celý ten provoz, myslím, že jsme neměli mimo toho počasí, které nastalo tady v průběhu února, že začalo svítit to sluníčko a nějak nám to ten led narušoval, tak myslím, že nebyl žádný problém s rolbou, s technickýma věcma, s chladícíma zařízeníma, s ničím. Takže samozřejmě a zejména s lidma, kteří vlastně ve dvou, kteří to tady všechno vedli, a kolega tady, pan Skála, a já občas něco jsme jim pomohli, ale jinak vlastně ti dva zvládli celý provoz, to znamená od vybírání vstupného, úpravu ledu až po poradenskou činnost pro některé lidi. Co vlastně bylo nejtěžší? Udržet ten led v takové kvalitě, aby se dalo bruslit? No, nejtěžší samozřejmě bylo zehnat ty kvalitní lidi, kteří o to pečovali a kteří se o to starali. To znamená, kteří tady chodili třeba v 5 hodin ráno nebo konce ve 4 ráno, kdy začalo sněžit. Museli to odklidit, aby v době svátku prostě to bylo všechno nachystané, takže ten úžasný spolek a ostatní ušlo dobře, ale říkám, ti lidi, že to zabezpečili, tak to bylo fajn. Samotný provoz jsme vlastně od toho listopadu a prosince trošku ladili. V tom prosinci se nám to podařilo, že jsme vymysleli nějaký ten systém, že bude nějaká doba komerce, nějaká doba veřejné bruslení. Nakonec jsme vlastně převážnou část té doby dali veřejnosti, aby prostě tam mohli chodit převážně na pajedláci, převážně prostě obyvatelstvo. Měli jste to nějak vytipované, kolik nejvíc lidí na tom ledu mohlo být, aby si dobře zabruslili? Nebo se vám stalo, že jich tady bylo tolik, že sem ani nevešli? No, upřímně řečeno, měli jsme dřív spočítané, že 20 až 25 by bylo takový optimum. Nakonec ukázalo, že i kolem těch 30 by tady bez problémů se dalo, ale mezi těma svátkama se nám i stalo, že jsme tady měli určitě na 40 a to už bylo hodně cítit, ale lidi prostě došli s dětmi, takže si to chcou aspoň zkusit. Prostě bylo tu těch lidí víc, to prostě nebylo úplně komfortní, ale lidi prostě nenadávali, naopak děkovali, takže byli rádi, že to můžou využít tak, jak to je. Sezóna skončila, co teda do budoucna? Do budoucna chceme to kluziště a celý ten projekt zase posunout o nějaký level výš. Nebudu úplně konkrétní, všechno budeme zveřejňovat, jakmile už budou ty cíle konkrétní a jak už si na ně bude začáhnout. Chceme rozšířit i služby do budoucna. Cíl je jasný, aby jsme začali co nejdříve bruslit a co nejpozději skončili, aby nás počasí ovlivňovalo co nejméně. Problém je ten, o kterém jsem mluvil už v tom listopadu, když jsme otvírali, a to je počasí. Vliv sluníčka a silných větrů, které nám odvávají studený chlad od ledu. To jsou ty základní problémy ohledně počasí.
Takže všechny tyto problémy vlastně vyřeší hala, že to bude vlastně celé přikryté. Budete mít třeba i ty agregáty všechno uvnitř, aby to bylo zabezpečené, nebo to zůstane venku, tak jak je to teď? Agregát nemůže být z bezpečnostních a technických důvodů vevnitř, ten zůstane venku. To je taky jeden z důvodů, proč vybíráme pořád tuhle lokalitu, kvůli hluku agregátu, který běží v podstatě non-stop. To by v obydlené oblasti mohl být problém. Stan, pokud bude kluziště zakryté, tak stan všechny tyto problémy počasí eliminuje. Sociální zařízení vlastně taky asi zůstane mimo a bude to takové to dojdu, převleču, sedu si zabruslit. Zatím to tak určitě bude. Jak jsem říkal na začátku, chceme to vždycky posunovat o nějaký level výš. A příští rok o něco, další rok zase nám to všechno budou ukazovat zkušenosti a poptávka po jiných službách. Kluziště v první sezóně jeho provozu využívali převážně občané na Pajedel, ale najmout si kluziště mohli i další spolky či společnosti a sportovní kluby. Jeli desítky kilometrů k nám, dopoledne bruslení rodičů s malými dětmi, daleko za Zlínem lidi sem byli schopni dojet. Takže určitě ten projekt nevyužívali to kluziště jenom na Pajedláci, ale velké široké okolí. Kolik lidí vlastně se zúčastnilo, nebo máte to nějak spočítané, kolik vlastně návštěvníků tady bylo? Bylo tady něco přes, nebo skoro 5000 lidí platících a odhadujeme nějakých 2500 dětí do 6 let, které neplatí, takže dohromady skoro 7000 lidí se tady vytočilo. 150 hodin plus minus bylo komerční pronájem. Objevili se tu třeba i seniori, kteří si rádi zase zabruslili po letech třeba. Tady nejenom seniori, ale i moje generace, přišli lidi, já už jsem 20 let nebyl na ledě, brusle tupé, tohle vyzkoušeli to. Když jsme tady dělali rozhovor, poprvé, když jsme to otvírali, tak jsme čekali, že bude zájem. Ale že bude tak velký, to nás opravdu překvapilo a strašně nás to potěšilo. A ještě bych chtěl poděkovat samozřejmě od začátku celému tomu nápadu, byli tomu nakloněni jak úřad, tak vlastně zastupitelé, kolegové, kteří se s tím ztotožnili, s tím projektem. Chci strašně moc poděkovat panu Kozmíkovi, že do toho šel, do toho projektu. Bylo to pro něho úplně něco neznámého. Chlapům ledařům, Pavlovi a Bobovi, odvedli kus obrovské práce, dali tomu svůj čas, svoje zkušenosti. Skvěle, děkuju. Všichni, kdo během sezóny využili ledovou plochu, byli novinkou v oblasti zimních sportů v Napajedlích nadšení. Těší se na sezónu příští a doufají, že bude přát počasí, aby mohla být mnohem delší. V koncertní síni Rudolfa Firkuštného v Napajedlích se 11. února uskutečnilo setkání s hudbou věnované kulatému výročí místní základní umělecké školy. První ročníky koncertů setkání s hudbou byly připomínkou narození světového velikána klavírní hry a napajedelského rodáka Rudolfa Firkuštného. U zrodu těchto koncertů byl učitel hry na flétnu Petr Verbík, jehož jméno připomněla v úvodu letošního ročníku jeho kolegyně, učitelka hry na klavír Iva Kosová. Letos byl koncert věnován třem výročím základní umělecké školy Rudolfa Firkuštného, a to 70. výročí vzniku školy, 30. výročí od propůjčení jména Rudolfa Firkuštného do názvu školy a 20. výročí od pořádání hudebních táborů pro děti. Všechny přítomné hosty a posluchači v úvodu programu přivítala ředitelka školy Lenka Hanáčková, která poděkovala všem lidem, kteří se v průběhu let na fungování školy podíleli, včetně bývalé paní ředitelky Věry Žákové, a také všem, kteří se starali o kulturu v Napajedlích a o zázemí pro ní v čele se starostkou Irenou Brabcovou. Vlastní program koncertu, kterým provázela Iva Kosová, byl složen z koncertních vystoupení bývalých studentů základní umělecké školy Rudolfa Firkuštného a jejich hostů. Klášterní kapli tak postupně rozezněly tóny skladeb světových skladatelů v podání klavíristy Ondřeje Hubáčka, čembalistky René Bernatíkové, houslistky Radky Kaňovské, akordeonisty Martina Kota, trumpetisty Bohumila Kundla a pěvkyně Bedřišky Ponížilové. Krásný a po umělecké stránce hodnotný program mladých nadaných umělců byl důstojnou oslavou všech výročí základní umělecké školy Rudolfa Firkuštného a publikum všechny tyto výkony náležitě ocenilo potleskem. Příjemný podvečer podtrhli ještě sami umělci přídavkem pro publikum a společnou děkovačkou. Thank you.
Výstavní sál Napajedelského muzea nabízí návštěvníkům během roku zajímavé výstavy. Jednou z nich byla výstava českého výtvarníka Roberta Bučka s názvem Blahobyt. Robert Buček je český výtvarník, který se specializuje na keramickou tvorbu. Vystudoval umělecké zpracování keramiky a kamene na střední odborné škole v Luhačovicích. Studoval sochařství, a to volnou tvorbu, na Ostravské univerzitě, kde získal pedagogickou způsobilost v oboru výtvarná výchova. Doktorské studium sochařství pak studoval na Akademii krásných umění ve Vroclavi. V současné době působí jako vedoucí ateliéru keramiky na katedře výtvarné výchovy Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Do Napajedel přivezl nepatrný zlomek svých děl. Budu vystavovat vlastně díla, které vznikly zhruba za poslední 3 roky, s tím, že asi 3 kompozice, které tady diváci uvidí, tak jsou úplně nové, jsou teď asi z posledního půl roku, a 3 sochy jsou staršího data. Nejstarší je asi zrovna tady ta za náma, co je s tou skleněnou vlnou, ta je z roku 2019, a potom ty další, co vidíte v pozadí, tak je z roku 2020, a jak jsem říkal, ty 3 nové jsou teď úplně čerstvé od podzimu vlastně. Tvoříte z několika různých materiálů, který je vám nejbližší? Já jakoby nejsem zaměřený na nějaký materiál, ve kterém bych teda pracoval, byl by to můj oblíbený materiál a dělal bych z něho, takhle to nemám. Já pracuji daleko víc vlastně s nějakým obsahem té práce a často taky i s nějakým nalezeným materiálem, a nebo spíš materiálem ne nalezeným ve smyslu, jakože bych našel nějaký jako použitý materiál, ale materiál, který má nějaký záznam na sobě, nějakou stopu, a pak s ním pracuju. To znamená, nemůžu říct, jestli je můj oblíbený materiál porcelán, nebo vyplavené dřevo, nebo keramika, nebo kámen, nebo bronz, ale vlastně pro každou sochu se snažím ten materiál jakoby hledat, nebo nemá to ten postup, že bych první myslel sochu a pak k ní přiřadil materiál, a v žádném případě ne obráceně, ale je to v nějaké jako symbioze. No. Tady to hledání vlastně toho, co budu dělat a z čeho to budu dělat, je vlastně jeden propojený proces, který mi vlastně znemožňuje mít nějaký oblíbený materiál. Jo. Používáte třeba i nějaký recyklovaný? Používám teď hodně střešní tašky, střešní krytinu. Třeba tady na výstavě bude jedna věc, která je ze staré břidlicové střechy, a ten jakoby ekologický aspekt toho použitého nebo vyhozeného nebo recyklovaného materiálu, to je samozřejmě fajn, ale mě tam jde malinko o ještě jiný způsob recyklace, o recyklace téměř jako nějakého příběhu. Ten materiál si prošel nějakým příběhem a má v sobě vlastně navrstvenou už nějakou informaci, a ta je pro mě daleko zajímavější v té mojí tvorbě, než to, že se jedná o materiál, který už je vlastně vyhozený. Já jej použiju a tím pádem nemusím zatěžovat vůbec jakoby systém tím novým materiálem, což je velice příjemné. Já to jako vyhledávám, ale ne vždycky to jde, třeba u porcelánu. Takže není to moje jakoby absolutní priorita používat recyklovaný materiál. I když tady třeba zrovna na výstavě je dobrá polovina věcí z recyklovaného materiálu, nebo vyhozeného materiálu, bychom mohli říct. Za své dílo získal Robert Buček několik cen. Například 1. místo v soutěži o výtvarný návrh pro sochu Dešťovník v Central Parku Botanika v Praze, 1. místo v soutěži o portrétní bysty herců Bronislava Poločka a Marie Glázrové, které následně v témže roce realizoval. Realizace jeho volné tvorby je možné zhlédnout u nás i v zahraničí, například v Polsku, Holandsku či Turecku. Asi první nějakou zahraniční realizaci jsem měl v roce 2009 v Istanbulu, a bylo to na základě soutěže, kterou vyhlásil jeden ostrov v Marmarském moři, kde se těží mramor a používá se výhradně pro stavební účely, a vlastně radnice toho ostrova, ke kterému ten kamenolom patří, tak měli potřebu prokázat kvalitu toho kamene prostřednictvím nějakých výtvarných děl, takže vypsali mezinárodní soutěž, a takže se nás na konci sešlo asi 7 sochařů, kteří z toho materiálu pracovali. Ty sochy zůstaly pak na tom ostrově, kdy zdobí příjezd lodí do hlavního přístavu toho ostrova. To byla asi moje první zahraniční realizace, a samozřejmě třeba následkem tady této se potom objevily další, pak se to tak jako řetězí, že to na sebe navazuje potom ty třeba příležitosti nebo nabídky. Vy pocházíte z Hradiště, zdobí nějaká socha i přímo Hradiště?
V Hradišti je asi 7 let stará moje jedna z mála poměrně realistických figurálních prací a je to socha mladého Jana Antonína Bati u hlavního, u mostu vlastně. Je to před jeho rodným domem v podstatě ta socha. Jak to všechno stíháte? Učit mladé a ještě dělat vlastní tvorbu a vystavovat? Ono to bez sebe jako nejde. Jo? Já bych asi nemohl učit, kdybych sám jako netvořil aktivně svoje práce, protože z nich vlastně beru pro sebe zkušenosti, inspiraci a vůbec to, co můžu někomu jako říkat. Že? Bez toho by to jako nešlo. A já mám tak báječnou ženu, že stíhá prostě spoustu jiných věcí, díky kterým já mám čas na to, abych dělal svoje sochy, abych mohl třeba učit v Olomouci, což jsou věci, které jako já mám rád a díky prostě skvělému zázemí tohle si můžu dovolit vlastně. Jak jsou vlastně mladí teďka naklonění takovému výtvarnému umění nebo té volné tvorbě, nebo jak jsou otevření vůbec k takové volné tvorbě? Myslím, že hrozně moc. Rozhodně hodně moc a uvidíme, co se stane teď po té dvouleté prapodivné pauze, kdy spousta lidí určitě neměla dostatek chutě, inspirace nebo motivace k tvorbě, ale zatím mám z toho výborný pocit, že vlastně se vrátili s jakousi jako energií a chutí do práce, takže já myslím, že jako teď zrovna aktuální stav je velice dobrý. Když se vrátíme k té výstavě, co bude tady, proč zrovna takový název? Blahobyt je zrovna název té sochy, u které teď tady stojíme, která ještě není teda úplně hotová. A myslím, že ten název nejvíc jako odkazuje k tomu, o čem velká část soch, které tady diváci uvidí, je. Výborně odpovídá všem těm sochám, které tady uvidíme, které se nějak týkají toho tématu domova, bytu, bydlení, bytí. Sochařské kompozice Roberta Bučka jsou dle slov znalců umění jakoby stále v pohybu a nechávají žít vlastní příběhy samotných použitých materiálů, ať už nově tvořených z různých zbytkových hlín, naplaveného dřeva, břidlice či skla. Výstava Blahobyt bude v Napajedelském muzeu zpřístupněna do 8. května. Čtvrtého února podniklo Rusko invazi na Ukrajinu. Do materiálních sbírek pro válkou zasažené ukrajinské obyvatele se zapojili i dobrovolníci v Napajedlích. Jedna z prvních takových sbírek se uskutečnila v prostorách zámku 27. února. Iniciátory sbírky pro pomoc Ukrajině byly paní Bednářová, obyvatelka Napajedel, a pan Vitalí Lošák, kteří poprosili vedení zámku o možnost zřízení sběrného místa. Zaměstnanci zámku, pan Poljak a paní Martikánová, zpřístupnili 27. února místnost pro příjem materiální pomoci v podobě zdravotnického materiálu, tedy obvazů, náplastí, základních léků, desinfekce, dětských plen a hygienických potřeb. Dále pak lidé nosili balenou pitnou vodu a trvanlivé potraviny, nebo spací pytle, deky, povlečení, polštáře, peřiny, oblečení a hračky pro děti. Odhad dárců bylo kolem 300 lidí, kteří zároveň mohli zápisem do knihy vyjádřit svou solidaritu proti válce. Ještě ten den večer byly věci naloženy do dvou velkých dodávek a odvezeny ke dvěma autobusům, které byly vypraveny na Ukrajinu. Jeden autobus měl místo vykládky v Užhorodě a druhý v Iršavě. Dle slov Hany Mášové, asistentky jednatele zámku Napajedla, sbírka byla spontánní a co mají zprávy z Ukrajiny, nejvíce jsou žádané léky a hygienické potřeby, deky či pytle na písek. Všichni, kdo se na sbírce podíleli, velmi moc děkují všem, kdo se do této sbírky tak rychle zapojili a vyjádřili tak, že situace na Ukrajině jim není lhostejná. Dle slov paní Mášové byla sbírka velmi emotivní, zejména starší lidé plakali. Další pomoc pro ukrajinské uprchlíky putovala 15. března z 2. základní školy. Sbírkou trvanlivých potravin a hygienických potřeb se tak žáci školy připojili ke dnům solidarity. 2. základní škola uspořádala materiální sbírku pro lidi, které vyhnala válka z jejich domovů na Ukrajině. Iniciátorem byl učitel školy Jindřich Polák, který konkrétní potřeby konzultoval s potravinovou bankou ve Zlínském kraji.
Do sbírky se tak mohl zapojit každý, kdo chtěl pomoci i třeba jen jednou malou věcí. Vybralo se to velké množství, my jsme původně tu sbírku zamýšleli tak, že to bude každý donese nějakou maličkost, ale nabralo to takových rozměrů, že nakonec nám ani nestačila kapacita vlastně té místnosti, kterou jsme na to vyhradili, takže byli jsme překvapeni, že opravdu velké množství se nasbíralo a nosili děti i od těch třeba malých pas na zuby, tak velké tašky plné jídla, drogerie, konzerv, všeho možného. Jsem se právě chtěla zeptat, co všechno vlastně ta sbírka obsahovala, takže byly to trvanlivé potraviny. Ano, tak jak jídlo, tak i hygienické potřeby, kartáčky, pasty, konzervy, přesní dávky dětské a tak. Byly tam třeba k vidění i hračky pro děti? Třeba pastelky bylo a papíry a tak. Méně hraček bylo a hlavně jídlo a ta hygiena. Ono, celá ta sbírka byla vlastně určená do potravinové banky nebo jde přes potravinovou banku, takže my jsme měli přímo vypsané, které potraviny a které produkty se mají sbírat, ale přesto některé děti tam přidali třeba nějakou malou hračku, dokonce nějaké ozdoby do vlasů, pastelky, jak holky říkali, a dokonce jedno přáníčko tam bylo nakreslené jako pro Ukrajinu, tak to bylo také pěkné. Potravinové banky sbírají především trvanlivé potraviny, jako jsou například konzervy, a to zeleninové, masové nebo rybí, těstoviny, rýži, luštěniny, instantní polévky, trvanlivé mléko, olej, cukr, dětské výživy či cukrovinky a vody. Spousta dárců tak věnovala právě ty potraviny, které mají sami rádi a věřili, že budou chutnat i lidem, kteří museli narychlo opustit svůj osobní komfort ve své rodné zemi. Z hygienických potřeb pak nejvíce tito lidé potřebují šampony, sprchové gely, kartáčky, pasty, vlhčené ubrousky, pleny, prostředky na mytí nádobí, prací prostředky, toaletní papír, papírové kapesníčky a spoustu dalších věcí, bez kterých se neobejde žádná domácnost. Při třídenním přebírání darů v rámci Dnu solidarity v druhé základní škole pomáhali učitelé i samotní žáci. Ta sbírka trvala ve čtvrtek, v pátek a v pondělí ráno, vždycky před začátkem vyučování. A vlastně naše práce byla, že jsme uklízeli z tašek, třídili různé ty věci. Jaký to byl pocit vlastně pomáhat tady těm lidem a bylo to takové nezávazné, spontánní? Byl to pěkný pocit. Bylo to takové zvláštní, protože my jsme opravdu očekávali, že ta účast nebude tak velká, ale že prostě přinese každý nějakou drobnost, a pak začaly chodit ty velikánské tašky a my jsme se vždycky opravdu zapotili během těch 20 minut nebo té půl hodiny, co jsme to vybírali. Bylo to super. Co byste vzkázali vlastně všem, co přispěli? Že udělali určitě dobrou věc a můžou z toho mít sami pro sebe dobrý pocit. Je to fakt krásné. Ano. Ano, taky moc děkujeme. A já bych ještě řekla, že byla bych ráda, kdyby my sami jsme nic takového nikdy pro sebe nepotřebovali, protože těm lidem to opravdu pomůže, jsou v nouzové situaci a je pěkné, že ty děcka se takhle do toho zapojili, a jak říkám, ať my pro sebe nic takového nikdy nepotřebujeme. Nakonec se této sbírky, která pomůže lidem z Ukrajiny, zúčastnilo přes 200 lidí, mezi nimiž byli žáci napříč všemi ročníky školy i se svými rodiči, učitelé školy, vychovatelky z družiny, kuchařky, uklízečky i další nepedagogičtí pracovníci školy. Množství darů bylo tak velké, že dodávka vyslaná z potravinové banky ze Zlína musela absolvovat cestu dvakrát a celková váha darů přesáhla 900 kilo. Za všechny dary pro Ukrajinu potravinová banka druhé základní škole děkuje. K pomoci těm ukrajinským uprchlíkům, kteří našli azyl v Napajedlích, se připojil sbor dobrovolných hasičů města Napajedla s převozem darovaného nábytku pro jejich provizorní ubytování. Několik rodin z Ukrajiny už v Napajedlích našlo své přechodné ubytování. Některé i v budově bývalé základní umělecké školy, jejíž prostory jsou nyní v soukromém vlastnictví. Majitel se rozhodl tyto prostory nabídnout k ubytování lidem, kteří prchají před válkou, a vybavit je darovaným nábytkem. A právě i tento nábytek převážejí napajedelští dobrovolní hasiči od jejich původních majitelů do prostor budoucího bydlení. My jsme je s kamerou zastihli při stěhování postelí od soukromých dárců. Práce to pro hasiče není vždy jednoduchá, protože některé věci se stěhují z pater bytových domů a také se stěhují po úzkých schodištích opět do patra. Přesto se této práce rádi ujali a jsou ochotni se zapojit i do další pomoci.
V uplynulých dnech například převážely některé rodiny z Krajského asistenčního centra pomoci Ukrajině do jejich dočasných ubytování nebo skládali postele v dalších prostorách. K 22. březnu je na stránkách ministerstva vnitra evidováno v napajedlých 83 ukrajinských občanů. Převážná část je nyní ubytována po rodinách, ale chystají se i další ubytovací prostory. Druhý letní sestřih je za námi. I když tyto zprávy přibližovaly akce různorodé, některé příjemné, jiné s nádechem hlubokého smutku, přesto měly něco společné. Jejich pořadatelé chtěli udělat svět krásnější pro ty lidi, kteří to zrovna v ten moment potřebovali. Přeji vám krásné dny a aby kolem vás bylo co nejvíc lidí se srdcem na dlani. Naschledanou.